Girl, to ti pomůže během milisekundy a hlavně můžete si taky... A okej, a dost. Na mě typka takhle prostě lusknula, tak už jsem na zemi a mám v obojek nasazený. Teda co? Počkat. Tady ještě lepší video než Teen Rande. Jak na něj přestat myslet hned teď? Okej, chat, boys, tohle se mě zajímá mnohem víc. Jak konečně dostanu to Jaroslava z hlavy? Girl, už stačilo, OK. Gama Hail to the king, baby. Video je video, který jste hledali už 100 let na YouTube. Každopádně musela jsem to prostě být já. Šeptala jsem asi 5 minut, protože všichni u nás spali, bylo 8 ráno, and I didn't wanna wake them up. Chat, já bych nikdy neměnil češtinu a angličtinu. You know what I mean? Jako prostě, tohle bych nikdy nedělal. For a no cup. Ona je nechtěla zbudit prostě. Jako děláš si... To fakt nechápu, protože... Já třeba... Sousedy běžně řeším. Ta bomba zase na... Jdu tady, kámo. Já v 8 ráno. Nice. Já ještě, ona kdyby reálně začala v 8 ráno víc jak šeptat, opat dropnula tomovku, kámo, já si sousedí v Ústí měli Oppenheimer premiéru už 2 roky zpátky, bro. Takhle se dobývají do tý promítačce, protože se chtějí podívat na ten 70mm print. Ukažte tu 11km pásku, a to potřebuji dát na Instač! Jo, super, když už zmiňuješ rádiu, tak kdy ho kurt vyvenčíš tady na streamu můj spoluvárijský homie. Já čekám. Nebo si je klepe Tom Cruise. Ty děláš machry, Vojtas, ale když jsi si popotáhl šňůru na kalhotech před rokem na stejném místě, tak se zatřásly seismometry i v Aši. Co? Tady na tomhle, tady jsem nebyl vůbec tlustej, chat. Tady v tomhle tom pokoji jsem strávil nejšťastnější roky svého života. No ale každopádně. Já teda jsem přišla, cause of course, anyways. Dnešní video pomůže jak vám, tak vašim kamarádům, protože oni jsou z toho už unavený. A jakmile slyší jméno toho člověka, na kterého pořád myslíte, tak teď, že jsme na throw up. To je pravda, jakmile řeknu, hele, jedeme na chatu, OK? Bude tam Tom, let's go Tom! Bude tam Lukáš, Luky ho miluje každej! Bude tam Jaroslav, I wanna throw up. A dát vám unfollow. Po dnešním videu na něj přestaneš myslet, já ti s tím pomůžu. Protože I got some experience, jak se dostat přes all of these boys. The Boys, 4. série, potvrzená. A hádejte, kde bude na Amazonu a můžete ji sledovat, jakmile bude mít premiéru, doslova, když máte Prime Saba. Yeah. Girl, víš, že to taky má nejlepší rady lidi, který prostě nikdy nebyli ve vztahu. Já už jsem se ve vztahu byla, ale jestli chcete prostě dobrou radu do života o vztazích, a tak se zeptejte toho člověka, který nikdy nebyl ve vztahu, protože oni přemýšlí mozkem. Hail to the king, baby. A ne ničím jiným. Jaroslave, odteď mi budeš backseatit všechny moje životní rozhodnutí, protože reálně prostě ty jsi očividně ten nejvíc inteligentní. Já. Yeah. Tady to video bude fungovat prostě na vašeho ex, na Tinder crush, na celebrity crush, a be delusional. Celebrity crush? Ok, jak Jaroslav v tomhle tom nemá žádnou inteligenci, protože každý den nezavře hubu, furt mi posílá Jenny Ortega memes, Jenny Ortega chodidla, Jenny Ortega na Met Gala, pane, tršuš by mi to zajímat, až bude 2. série Wednesday. Na kluka, který vám prostě dával fake hopes a pak prostě začal chodit třeba s vaší kamarádkou. To je zvláštně specifický. A doufám, že už to není vaše kamarádka, by the way. Like, she a fake hoe. Bude to fungovat úplně na všechny, koho se vlastně chcete jako... Kamu, ona vypadá trochu jako Kleina, kdyby mluvila tak, že bych si chtěl prostřelit hlavu. Tady. Takže mám tu pro vás takový menší rituál, který uděláte, ale to je na konci videa, takže nebudem ztrácet čas a jdeme na to.
Jako první, jestli ty jako posloucháš smutné písničky ve 3 ráno, prostě sad playlist. Ne. Ne. A berečíš a koukáš na starý fotky, na starý videa, na starý zprávy, tak přestaň. A uvědom si, jak trapný to je. Za prvý, myslíš si, že on to dělá? Koukni se schválně na jeho Instagram. Ne, nekoukej tam. Já ti schválně řeknu, co on dělá. Jemu je to... Tohle to je strašlivě běžná iluze po tom, co ti skončí vztah. Tak ty vlastně, aby si s tím jako líp koupoval, tak si namlouváš, že hele, byli jsme spolu 2, 3, 4 roky. Ice cream so good. Co ti jebe? Kdyby mi Borka dala high hope, tak jsem mega šťastnej. Když spolu 2, 3, 4 roky, rozumíš mi, a pak jako přijde ten rozchod a ty si říkáš, ty já jsem teď úplně ale ta určitě přesto ta za týden už ani nebude vědět, jak jsem se jmenoval. Kamo, to je taková bro. Jako prostě sorry, ale ty strávili, ty jsi se spolu strávili roky ty života, tak jí to pravděpodobně stejně ne-li víc jako tebe. A to, že ty podívej se na jeho Instagram, kdo by si chtěl dávat na Instagram doslova text, ze kterého to řve Ondřej, chybíš mi, vrát se zpátky. No, pak tam budeš dělat, že je všechno v pohodě. Tam prostě ty budeš dávat fotky, já a moji homies, žiju teďko svůj nejlepší life, jsem svobodný, baby, let's go, kámo, jebe ti? Up, it's embarrassing for you and your soul. Jestli máš jakýkoliv sad playlist na Spotify, tak se ho vymaš. Jaroslave, okamžitě vymaš ty Radiohead. Nebo prostě archivuj, nebo já nevím. Ty jsi takový... Alberte, takhle mluvil Miloš Forman, když strávil týden na Floridě a pak se vrátil točit film o Mozartovi na konopiště a mluvil tam na členy Svazarmu. To je takový... Prostě neposlouchej, no. Vážně. Ty fakt... Já to mrdím. Tak, každopádně, teďko seriózně. Jakmile začnu poslouchat smutné písničky, tak je ta situace třeba 100x horší. Prostě tam zpívá, o čemkoliv tam může zpívat. Když jsem smutný, tak mě z toho dostane tento muž. Proč se mi instaluje Spotify, když jsem ho před 2 vteřinama měl puštěný? OK, bro. Chat. Ta prdel pozná středu. Podle mě prostě smutné písničky. Gejí! Musíš prostě nějaký bangry. Hned si padli do oka při prvním setkání. Tak. A představ si, že já jsem v tom pokoji a koukám na tebe a říkám ti, jseš trapná. Takže stop. Jaroslave, představ si mě ve svým pokoji. Slay, huh? Ice cream so good. Yes. Yes. Až když poslouchám smutné písničky na Bandcampu. Na Bandcampu? Bandcamp? OK. Brutál dárka frazeho dík za 69. Jednou si moje kámoška našla borce a mě to do takový míry, že mě to hodilo do psychózy. Ano, je to pravda. Ty nejvíc psychochicks dělají ty nejlepší memes. Adalbert je určitě mentálně v pořádku. Adalbert, jsi v pohodě? Všechno Gucci doma? Je v pořádku si jako uvědomit, že vás to nějak zasáhlo, OK, všichni máme city, ale čím rychleji se přesto přesunete, tím prostě lepší pro vás, pro vaše okolí. Dobře, ale tohle nejde speedrunnout, chápeš to? Se distancovat. Bro, když jsi s někým prostě 2, 3, 4, 5, 10 let, to nejde speedrunnout, chápeš? To prostě nejde speedrunnout, tam prostě potřebuješ ten čas. Jo, to nejde, tam musí tam být ten čas investovaný, jinak to akorát zahrabeš, ale furt nebude tam to vyrovnání. Když se chcete pře někoho prostě přenést a stejně sledujete, co ten člověk dělá? To je pěkně
tím souhlasím, nejlepší je si je zablokovat všude, delete, easy. Pak se na tom maká hnedka líp. Přestaň, unfollow, nebo jestli nechcete dát unfollow, což je prostě můj takovej trik pro lidi, prostě, který mi třeba jako nebudete sledovat. Si je mutněte, můžete sledovat, ale prostě nevidíte jejich příspěvky a stories, honestly, thank you for doing so, protože prostě nějaký z nás nemají takový, ty jakože, you know, to už je akorát unfollow, a tak ho furt sledujete. Jako... Jaroslave, počkej si, až přijde ten soudný den, kdy prostě, kdy rozumíš mi, kdy prostě, a já, a potom ty, chápeš mě? Prostě mutnete jeho stories a posty. A hlavně, nekontrolujte, koho ten kluk zrovna začal sledovat. A proč já, co mám v tom oku? A taky si nedělej fake účty, protože ty si do toho počítají taky. Ne asi, žádný podvádění, ty. Fake účty? Co seš, to je ještě zoufalejší, aspoň to dělej z mainu. Ho, chat, jakoby jeden způsob, jak se vyhnout všemu tady z tomu dramatu, speciálně Instagramu a podobně, aby si ji nesledoval, je easy prostě nechodit s mladou prostě na nějakýho random psa a začneš ho sledovat, tak jakýho psa? To je peak of being dumb. A představte si, že jste prostě ten kluk a najednou vás začne prostě sledovat nějaký Labrador 357. Aha! A co třeba chrt 357? Nebo 256? To asi může být. Přestaňte tady není Viktor. Starý zprávy, starý fotky, starý videa. Nejlépe je to prostě, ne třeba jestli jako chcete vzpomínky vymazat, tak vymazat. A nebo si to prostě dát nějaký... Ale ty vzpomínky vymazat? O tom je doslova film. Hraje tam Jim Carrey a Kate Winslet. To nedělej. Nikdo neviděl ten film. Vyloženě on si ji chce vymazat z hlavy a pak mu dojde, ty... Že si smažet všechny ty krásné vzpomínky a chce to zrušit. Ice cream so good. Ice cream so good. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Berte si příklad z Adolfa. Našel si Evičku. Když pochopil, že je to chyba, začal mrtvat se svým vlčákem. Co? Když chtěla chodit do Ricu rači, vyhlásil celému světu válku. A když chtěla wiener klobáse, prostě jí vystřelil mozek, easy peasy frfr no cup. Kdo tohle kdo tohle posád, já to vždycky podle PayPalu. Jeho jako Alba, nebo třeba pryč jako z mobilu, někam jako na notebook, ať to prostě nevidíte, když jako... Fyzický uložiště, no má je prostě... Jako další je se odreagovat. Já pořád mluvím o tom prostě trávit čas sám se sebou, zaměřit se jenom sami na sebe. Jestli jste neviděli moje video, jak mít větší sebevědomí, tak se ho puste po tomhle, protože tam... Hot girl energy, vyloženě se na tohle video jdu dívat po streamu. For chat. Na tohle video se doslova jdu dívat po streamu, protože já chci vyzařovat silnou hot girl energy. Bavím o tom, jak si zvýšit... Jakoby, hele, vole, Aleš Lamka a jeho videa prostě, hele, mě to nezbuzuje sebevědomí, jo? Já potřebuju tu hot girl energy. Vaše sebevědomí, což je taky důležitý potom, jestli prostě si procházíte nějakým jakože hard time with whoever. Každopádně, prostě, já třeba strašně ráda maluju, takže třeba malovat. Seriózně, Kleina má sestru? Jako opravdu, to jsou všichni podezřelí. Pravit čas s kamarádama, jít prostě do klubu s kamarádama, nebo jít do parku, jít prostě na nějaký výlet, trávit čas s rodinou, jít na koupák, být u bazénu, prostě můžete si vážit to vymyslet jako milion. Nejlépe je si prostě napsat nějaký plánek, ať na každý den máte něco, a pak nemáte prostě den, kdy brečíte doma nad tím, co stalo. Přemýšlíte si nad tím, jak moc jít na koupák. OK, chat, vyloženě, vy dementi zasraný. Jít na koupák je absolutně skvělý. Já, ty vole, teďko od začátku prázdnin jsem na koupáku furt každý den, co můžu, a je to boží. Což bude pravděpodobně tím, že moje tělo poprvé po zhruba 8 letech získává nějaký, ty vole, vitamin D, a já najednou mám pocity, se kterýma jako vůbec nemám tušení, jak se vypořádat. Tím, že prostě jste smutný kvůli tomu, co se stalo, vy už to nezmíníte. Vy už můžete zmínit jenom to, jak se zachováte potom. Okay? Takže cokoliv, běžte třeba tancovat, najděte si nový sport, běžte prostě hrát tenis, golf, nebo prostě běžte na brusle. Guys,
literally si napište do Google, co můžu dělat v létě, vyjede vám tam 100 věcí, co můžete dělat a každý den si prostě naplánujte něco. Další věc je moje nejoblíbenější. Vezmete si tušku a papír, ať to máte prostě tušku, napsaný, papír a dobrý beat. Ať to nalepíte na zeď, ať to prostě vidíte každý den, takhle nad notebookem bych to měla. A napište si list negativních věcí, které na tom člověku prostě nesnášíte. Ne, dvě. Musíš na něj zapomenout. Ale zároveň si doslova uděláš, kámo. Vyloženě si uděláš ty vole detektivní stěnu, jak kdyby ty vole designoval David Fincher do Mindhuntera a tam bude. Ten sráč, ty vole, vždycky mě sralo, jak srkal to bubble tea, buzík. Může by se s ní měl napsat jako pozitivní, negativní, ale vy teďko na něj chcete přesat napsat, takže žádný pozitivní prostě nebudeme třeba napsat, jenom ty negativní. Ice cream so good, yes, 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 yes. Ice cream, víno. Yes, yes, yes. Koupák. To je loupák, který koupuje, že je trdelník, nebo co? Co? A napište si prostě třeba ik, který vám ten člověk dal. Jakože já nevím, třeba si jednu noc prostě nevyčistil zuby, když se spolu byl. Já nevím, cokoliv, co vám prostě úplně dal, tak to je sráč. Napište to tam. Napište si tam úplně všechno, co třeba udělal, nebo nějaký jeho názor. Prostě třeba jako... Ik kupuje vinily a pak je ani neposlouchá. Taky kluky nesnáším. Přijedou do Prahy, vole, kde můžeš dělat milion věcí. Vyloženě v Praze, Praha, město neomezených možností a ten teplouš přijede ty vole do té Prahy a řekne, kde je tady nějaký ty vole, kde je tady nějaký starožitnictví, kde je vyloženě ty vole, nějaký knihkupectví, kde budou ležet nějaký 50 let starý vinily. Yes, slay, velký černý CDčka. Kluci mají občas takový debilní názor. Nemluvím samozřejmě o všech klucích. A, disclaimer. Názory, prostě já nevím, kde to berou, ale it just gives me the ick. Jak mi chceš víc při těle, tak se nikomu nelíbíš. Čádně byste se líbili i při těle, ok? Hashtag justice pro pupíček! Justice pro pupíček! Kámo. Dám teď děkuji ti za 1011, ty magore, ty magore. Ty vole, mně se nikdy nestalo u přítelkyně, že bych jí musel kecat do toho, jestli má přibrat nebo zhubnout, protože, a to jakoby to, normálně jak známe já spíš holky, je to začne srát mnohem dřív než mě. Ty chceš Victoria's Secret modelku, když sám vypadáš prostě jak hovno. Jsem přesně přemýšlela nad těma věcma, co jsem se napsala ten papír. Girl, to ti pomůže během milisekundy a hlavně, můžete si taky... A okej, okay, a dost. Ty vole, kdyby na mě typka takhle prostě lusknula, tak už jsem na zemi a mám v obojek nasazený. Teda co? Napsat papír vašeho jakože ideálního partnera a pak to porovnat s těma negativníma věcma a říct si, já ho vlastně nechci. Musíte prostě přemýšlet, že si lepší, ano, jo! Čekám 100 let. Každopádně přijde ve správný čas. To, co se má stát... Ve skutečnosti si svoje přítelkyně neviděl přes tvoje brady, které se ti vytvořily na očních výčcích, Vojtas. Co? Co? Se stane a když vy jste se třeba rozešli, nebo když to nevyšlo, tak to znamená, že prostě přijde někdo lepší, nebo že třeba by se stalo něco, co by vás ještě víc zasáhlo v tom vztahu, nebo prostě si vás ten člověk nezaslouží. Takže the universe was like, let's remove him, což prostě může teďko nejako bolet. Každopádně vlastně jo, dobře, byla... ale co když byla dokonalá? Co když byla doslova anděl? A z její kůže se mi chtělo Slay, plakat. Huh? Byla ta kurva special. Ice cream so good, ice cream so good, yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Právě jsem dočetl na Renturm od Sapkovského a jsem na konci želulaký. Mezi doporučenými knihami je kniha Zajatec světla s popisem vynikající akční sci-fi, kterou nedoporučujeme levicově orientovaným čtenářům. Už vím, co koupím tobě a Ardizovi. Co sraný levičáci, tuhle knížku nekupujte. Jo, Sheen Viktor hodil třetí měsíc resub. Do prdele. OK, boys, musíme rychle přepnout na videohru. Viktor nesmí zjistit, že sleduju doslova, jak na něj přestat myslet hned teď, OK? A to by bylo cringe. Dobrý, já bych mohla být jakože vaše terapeutka or something. OK.
Proč ne? Low key, yeah. Jako další to má low key, fruje. Takže každému samozřejmě bude trvat úplně jinak dlouho, než na něj zapomenem. Ale myslím si, že když si napíšete ten list negativních věcí a budete prostě trávit čas s jinýma lidma, než sami se sebou, vyrečením v pokoji a budete mít prostě jako mindset takovej, že vlastně co se stalo a že teďko mě čekají lepší věci, tak to bude lepší, než když budete prostě jenom brečet a přemýšlet nad tím, co... Viktor Šín, čau, co děláš, zajímavý video. Nic, Viktore, jenom mi to poslal divák, že se na to prej musím podívat, že on teďko prochází nějakým těžkým období, jak ze Solidarity se na to dělá, mě to ve skutečnosti vůbec nezajímá. Jste spolu měli, nebo ani neměli a chtěli jste mít. Já třeba věřím tomu, že nějaký lidi prostě do vašeho života vstoupí tím, aby vás jako něco naučili a vy vlastně se automaticky prostě stanete jako silnější pro toho dalšího partnera, you know? Si porovnám já svoje myšlenky 3 roky zpátky versus teďkon. That's like a different... Tych potřeba snížit referenční úroveň své slovní zásoby českého jazyka na úroveň seniora po mrtvici ponechaného na podlaze bytu vnuky chtějícími dědit, tak si jako terapeutku zaplatím. Kdo označil Viktora a napsal Viktore, nedělej to video, je na stejný úrovni jako tvoje texty. Yo, what the fuck? Ok, chat, hele jo, pozor. Již, já jsem reformovaný, já již nesnesu žádný český rap slander, ok? Neserte mě, nebo dáváme road trip session do té doby, dokud prostě se neuklidníte, jo? Počkat, co? Ty vole, Akroš, ty jsi šílenec, děkuju ti moc. Já už chápu, hajzet, a ten obsah je prostě a jednoduše vyloženě bait na dunu. Teď někomu přišla výplata. Akro má konstantně výplatu. Person. A já to prostě na sobě cítím, like my aura is just better. Co já jsem dělala, když jsem procházela rozchodem, bylo, že jsem si našla prostě seriál a koukala jsem na několik epizod každý den a tak... Jestli řekne, jak jsem poznal vaši matku, tak... Taky mě to odreagovalo od toho, jako řešit, co se stalo, co se má dít a tak dále. Taky si myslím, že prostě je to strašně individuální, protože je rozdíl, jestli vy se rozejdete s ním, nebo on se rozejde s váma, nebo prostě jak ta situationship jako skončila, nebo co se jako děje, jestli vám třeba neodepisuje, jestli vám neodepisuje ten kluk, tak se omlouvám. Tede? Mě nejspíš vás jako nechce, protože... Když jsi po rozchodu, tak si musíš dělat na jak jsem zapomněl na vaší matku. To je kurevsky špatný vtip. Ale to vlastně dělá dobře. Že kluci nejsou tak složitý jako holky. My hrajeme různý jako games, jakože neodepíši mu. Ale to je pravda. Jakoby takhle. Jak který kluci? Spousta kluků je prostě jenom... Ona odešla. Já být smutný. Gork být smutný. Žádná večeře na ohništi dnes večer a snu po večerníčku. Gork smutný. Chápeš to? A holky hrajou games. Vyloženě si jedou přidat z Instagramu účtu chrt256, chápeš mě? Ale některý kluci jsou reálně velmi citlivé bytosti. Velice emočně založený. Mají takovou tu hodně jako feminní stránku. Mají tu prostě enýmu. 5 hodin, you know, protože prostě jsem hard to get. Každopádně já si myslím, že kluci tohleto prostě moc jako neřeší. Holky hrajou games, ale já řídím, jsem Ryan Gosling. Ale jestli vás jako ignoruje, tak si nejspíš píše prostě si. Tohle video nemůže být natáčeno v blízkosti Blanické hory. Kdyby ho rytíři slyšeli po těchto slovních obratech, by zazdili vchod zevnitř maltou z oby. Klasický Adalbert. Holkama, anebo like he does not like you. Jestli vám prostě... Low-key chose violence today, pre girl move on, you deserve better. Aha, ona se zbudila a rozhodla se, že dnes bude violence. 5 dní neodepisuje. Tak pokud jako ztratil telefon, nebo se mu rozbil, nebo prostě vás nemá rád. U mýho posledního jakože crushe, nebo prostě u kluka, který se mi líbil, já už prostě nesnáším tu slovo crush, protože já jsem to používala tak strašně moc. Ona nesnáší anglický slovo, to bych nikdy netipnul. Girl! Girl, you cray cray! Když jsem točila skeče, že prostě I'm like annoyed,
Každopádně nevím, jak tomu jinak jako říkat, protože it wasn't a situationship, jakože in my head... Co? Situationship? Doslova není reálný slovo. Ale pak jsem vám prostě viděla kouřit cigaretu a já třeba nemám nic proti jako mým kamarádům, který jako kouří, nebo obecně kuřákům, ale prostě já bych nechodila nikdy s nikým do kouří, protože prostě já nesnáším ten, you know, no, u mých kamarádů mi je to jedno. Ten pach. Ale prostě když si představím, že jako budu trávit čas s někým a on prostě každou hodinu bude zapalovat cyklo, no, thank you, not my type. Jestli vás ten člověk taky neustále trápí, neustále vás prostě bodí za nos, tak to není dobře, ok? Ve zdravém vztahu vaše, jakože aura bude automaticky prostě like, girl, you're gonna be glowing. Also, všichni máme, nebo třeba já mám strašně jako silnou intuici a já jsem prostě už jakoby cítila, když jsem se s tím člověkem jako necítila tak dobře jako třeba na začátku, protože jsem prostě nějakýma věcma, co dělala, prostě zhnusil. Jestli vaše intuice je taková, že třeba už jako se necítíte tak komfortně v tom vztahu, nebo prostě necítíte se tak komfortně s tím člověkem, tak to prostě je jenom jako náznak toho, že by to nejspíš jako mělo skončit, protože vaše tělo se necítí komfortně. Přesně proto se rozešly tábory, to je s radikálními husity, vodili je totiž za nos. jako v prostředí s tím člověkem, jestli to dává smysl, to jsem teď jenom dala jako typ pro lidi, kteří třeba jsou jako v situationship nebo ve vztahu, ve kterém se prostě necítí. Jaroslave, co je, ale Jaroslave, já ti nemůžu nabídnout vztah, ale můžu ti nabídnout situationship, co ty na to? Jako občasný pegging na hotelu v Berlíně je zahrnut. Komfortně, protože s tím člověkem byste se prostě měli cítit dobře. A jestli se necítíte dobře, tak je to prostě jenom náznak toho, že it's not for you. Guys, teďkon tu mám pro vás ten rituál, který uděláte. Je to mega easy, můžete udělat to každý. Vezmete si fotku toho člověka, nebo se ho nakreslíte na papír a jednoduše... Nakreslíte? To mě poser, to by mě zajímalo, ty vole. Já bych to udělal. Reálně prostě to by vypadalo jako hrozlivě. To by... Reálně bych to nakreslil a pak bych se na to snažil zapomenout, ale pravděpodobně by mi moje hlava vyvolala úplně jinačí. Chcete prostě dát intention do vaší hlavy, že ten člověk odchází z vaší hlavy. Musíte si dát intention. Ok, prostě už na něj nemyslíte. A pak... To můžete roztrhat, vykřičet se, nebo to můžete rozstříhat, nebo spálit, já se třeba jako ohně bojím, takže abych to nespálila, ale můžete to prostě rozstříhat úplně na kousky a pak to prostě vyhodit do popelnice, nevyhodit to do koše, protože by ta energie furt byla jako v vašem pokoji, takže vyhodíte to prostě do popelnice a... Jo, když Čapek před 100 lety mixoval češtinu s angličtinou a francouzštinou, byl považován za literárního génia. Když to udělá Borka o 100 let později, je to považováno za cringe, skurvený dvojitý standardy. A do tý to je jenom kvůli tomu, že to je ženská. Je čas zničit patriarcha, baby. Prostě běžte s tím, že jako už odchází z vaší hlavy. Tohle mi vždycky pomohlo s každým klukem, protože jsem se ho namalovala, nebo jsem se vytiskla fotku, ale namalování je takový jako jednodušší, protože si nakreslíte jeho... You know, whatever. Můžete tam třeba napsat i jakoby věci, které vás na tom člověku štvou. To jsem nikdy neudělala, ale tak mi to napadlo. Můžete si napsat... Jaroslave, až mě fakt nasereš, vezmu ten polaroid z chaty, vyřvu se během toho, co budu cupovat na kusy a pak to tady hodím ven cigánům. Napsat jakoby ten ik list a tím tě banishnu ze své mysli a ze svého domu. To nakreslit na ten stejný papír a vlastně všechno to negativní prostě vyhodit pryč nebo spálit s tou myšlenkou, že prostě jde pryč z vašeho života, z vaší hlavy, že už na něj prostě nemyslíte a že in your head he's dead. Hlavně ne do vašeho koše, pryč z vašeho domu. Grow. Dávám like, skvělý video. Já reálně si myslím, že ona se taky jmenuje Adéla, do prdele. Tak to ne. Sakra, jak jsem mohl udělat tuhle zásadní chybu. Girl! Skvělý video, skvělý, já jsem se bavil, to je příjemná slečna. Já se musím podívat na jak mít hot girl energy, já potřebuji jak...
potřebuji vidět, jak mít hot girl energy do... Seriózně. Tenhle ten klon je rozbitý. Tenhle ten klon je horny. To mi připomíná jedno klasické video Daisy Lee. Hello, honey, I'm home. Are you horny? Co to je, kámo, vlevo, pan Bramburek? Co to je? I lied.